během života máme spoustu různých prožitků, zážitků, různě interpretujeme, děláme z nich nějaké závěry. Když se vydáme na nějakou duchovní cestu, tak je to stejné. Dospějeme k různým poznáním, k různému pochopení, nějaká moudrost se k nám možná dostane a my se o ní dělíme. Nicméně jsou okamžiky, kdy přicházejí určité jako hluboké mystické prožitky a někdy nebo někteří lidé k ním docházejí třeba přes různé duchovní šamanské drogy a najednou ten svět přestane být pevný, všechno je jenom světlo, všechno tančí, září, vibruje, všechno začne mluvit, nějak komunikovat, vidíme, jak je to všechno propojené. Stane se, že pochopíme nebo najednou chápeme, jak věci fungují, přicházejí různé mystické, symbolické obrazy hadů, kteří spolikají celý svět a draků a jejich energie. A těch zážitků může být neuvěřitelné množství, u každého to bude jiné. Problém je ale, že všechny tyhle ty mystické prožitky jsou vlastně jenom prožitkama mysli. Jsou to jenom obrazy v naší mysli. Je to založeno asi na nějakém našem vytržení a samozřejmě, když jsou to drogy, tak je to založeno na drogách, které v nás tyhle ty obrazy vyvolávají, ale všechno se to odehrává jenom v naší mysli. Jsou to obrazy, které se tam objevují. A my je mylně bereme jako skutečnost, jako to, že to takhle funguje. Je to stejné, jako když půjdete na pobyt ve tmě. Někdy po třetím dnu, na začátku čtvrtého dne, se najednou začnou objevovat různé světelné efekty. Začnete vidět různé tvary. Uvidíte i různé prostory, krajiny, můžou tam být i bytosti, zvuky, ale to není skutečnost, je to zase jenom hra objektů v naší mysli. Naše vědomí si prostě jenom hraje, jenom to tak jako ukazuje. A všechny tyhle ty věci vlastně by tak měly být braný, že to je jenom prostě hra mysli a je to úžasný v tom, co všechno naše mysl dokáže vyprodukovat. Buď na základě našeho nějakého mystického vytržení, anebo na základě nějaké drogy, kterou jsme si vzali. A možná nám to pomůže pochopit něco nebo odpoutat se od reality tohoto světa a udělat krůček dál k nějakému pochopení dalšímu. Ale není to ten skutečný cíl, že lidi to vlastně jako berou, že tohle to už je jako všechno. Jo? Teď vím, že prostě tenhle ten strom na mě mluvil a tenhle ten panelák se mnou komunikoval a ty muchomůrky prostě tady tančily a všechno to zářilo a moje ruce září a já se rozplývám. Všechno je to jenom prostě hra v naší mysli. A my se s tím spokojíme a to bychom neměli dělat, protože to není všechno. Že ten skutečný pochopení podstaty tohoto světa je úplně jednoduchý a obyčejný. A pokud pochopíme podstatu, tak pochopíme všechno. A my vlastně najednou jako se s tím spokojíme, že nám stačí jako málo, že nám stačí jenom nějaký prožitek, že nám stačí něčemu načuchnout a pak se tím zabývat celý léta. Místo, aby jsme chtěli jako to všechno. Jo, proč se zabývat něčím jako jednoduchým nebo něčím drobným, když můžeme přijít na, nebo můžeme pochopit najednou podstatu celého života, veškerého života, celého světa, celého vesmíru. Jo. A
To je jako velký rozdíl, protože když najednou rozpoznáme svoji vlastní podstatu, svůj vlastní prvotní stav, rozpoznáme podstatu úplně všeho a bude to stejný, jako když najednou vyplaveme na hladinu vody a pochopíme, že ta voda jsou jenom naše představy o světě, ale ten svět je úplně jinde a úplně jiný. Všechny naše představy jsou prostě jenom nekonečným množstvím různých jako objektů, které se v nás odehrávají a my je bereme za skutečný, bereme je naprosto vážně, ale teprve když se vynoříme na tyhle ty představy, tak zjistíme, že všechny ty představy byly špatně. Že nic z toho, co jsme si představovali, co je skutečnou podstatou života, tak nic z toho nebylo správně. Ve všem jsme se mýlili. Všechno bylo úplně mimo. A je prostě lepší jít cestou toho pochopit všechno, jít opravdu až na ten na tu samou hranici duchovna, než za duchovno vydávat všechny obrazy ve své mysli, protože to je jenom další koncept, který se v nás odehrává a který nás odvádí od té skutečné jako hluboké hodnoty, kterou v sobě máme a kterou nemůžeme jako v sobě nemůžeme jí v sobě jako udusit, jo. Měli bychom se právě k ní dostat právě přes všechny ty obrazy, které nám mysl nabízí a které jsou tak lákavý. Nenechat se jako zlákat všema těma cetkama, které na té cestě vidíme. Jo, všema těma možnostma, které máme. Protože ty možnosti jsou jen spoustou jako pouťovýho harampádí, který nám mysl nabízí. Ale vynořit se nad koncepty, pochopit, je vlastně neuvěřitelně osvobozující a není nic, co by to dokázalo nahradit.